Krásný den, vážení diváci. Já vás vítám u dalšího rozhovoru. A dneska už opakovaně tady máme Martina Foldu. Ahoj. Ahoj. My jsme spolu už rozhovor natáčeli, diváci a divačky tě dobře znají. Jsi terapeut, pracuješ jak s dospělými, tak s dětma, děláš spoustu věcí. No, tak jak teď žiješ? Tak žiju vývojově, s tím, že i ta práce se dost posunula. Musím říct, že začala dávat i takový hlubší význam. V tom, co jsem, ne úplně, že bych měl vždycky jako jistotu, proč mám jít touto cestou, ale věřil jsem tomu, nějakou logiku mi to dávalo. I ten význam v tom životě, jak se odvíjel k lepšímu, tak jsem šel dál dál, dál, a mám obrovskou radost: kam se to posunulo významně od tohoto roku. Sám za sebe vnímám, že vibrace tohoto roku ze strany, jako když bychom řekli světla nebo pozitivní energie, je ve vibraci velkorysosti, to znamená jako v přijímání darů od života formou zázraku. A mě přesně takovouhle formou toho zázraku, jak přišlo další narození dítěte, ale i v souvislosti s touhletou prací vyloženě pochopení a takové jako završení, dalo by se říct, mé práce v těch určitých záznamech, kterými chodí. Protože, když to řeknu, 13 let plus minus se tady tou tematikou zaobírám a nepracuji úplně jako klasicky, jako když bych řekl v běžné ezoterice, ale vždy mě to směřovalo vidět to jinak, nebo koukat na to z jiného úhlu pohledu a vyloženě zkoumat určitý záznamy, který neseme vlastně v sobě. Na začátku jsem vůbec nechápal ten princip těch záznamů, ale když jsem ten záznam změnil, tak docházelo k nějakým změnám. Postupně jsem tomu začal dávat i třeba názvy, jo, protože řeknu takový příklad, že ráno se probudím a najednou sám na sobě cítím něco jinak. A mě tu terapii jako takovou vlastně, jako kdyby dělal ten vesmír. A dřív jsem to pochopil třeba pak během dvou měsíců, teďka to v podstatě chodí v rámcově třeba pár minut, pár vteřin kdy mě najednou přijde obrazem vlastně ten vhled, jako kdybych viděl nějaký příběh z běžnosti života. Slyším to hlasem a vidím že řetězově, co to má vlastně jako udělat a najednou vlastně sám vnímám, že ten vesmír, jak mi udělal tu terapii, jako kdyby mi ukázal, co nás může v životě omezovat a já se to v podstatě už jenom pak v té přirozenosti začnu v té lehkosti prožívat. A to stejný vlastně aplikuju pak na klienty. A v určitých fázích se otevíraly určitý jako záznamy. Za loňský rok jich snad bylo nejvíc, co se týká i toho fyzického těla. A já právě vždycky ten záznam pojmenuju, dám tomu nějaké jako zběžnosti života, obraz. A to, co nej, nejpodstatnější, co se v podstatě jako otevřelo letošní rok, tak bylo, kam jsem vlastně směřoval, ať vědomě, nevědomně celou dobu, tak je osvobození, vyložení jako duše, když bych to nazval jako z té duality, z toho vlivu té negativní energie. Tento záznam jsem nazval, nebo mi přišlo, že ho mám nazvat jako e, pozice duše v rodině života. Protože my všichni máme vlastně celý princip, ať ezotriky, ať pracujeme tak, onak, nebo prostě ať každý má ten význam té práce jiný, tak všichni bychom měli směřovat, e, což takhle, co vidím, tak většina prostě jakoby do toho i vědomě jako jde, aby jsme všichni fungovali jako v rodině, v jednotě. Aby jsme se nepusuzovali a i v té rodině, jo, ať každý dítě je jinačí nebo každý ten člen rodiny je jiný, tak aby je vždycky rodina toho člena rodiny vyzdvihli a přijali vůbec vlastně ve vděčnosti, že může té rodině něčím obohatit. Že to není o tom, že děti se nám rodí, aby my jsme je učili, protože obrovským učitelem a hlavně inspirací jsou pro nás i ty děti. Protože tam je i koncept toho, že my se opravdu jako lidstvo musíme vymanit z takového toho učit se, nebo jako, ale vyloženě v té vibraci jako rizí pracovat na sobě. Což bych řekl, že i bohužel i ta ezoterika je symbolicky v tom chycená vlastně takřka, jakou bych řekl, až zamořená. Jo? Protože pak ty klienti, kteří mi přijdou, nebo i co vidím jako okolo sebe, tak všude se vlastně prezentuje, pracuj, zpracuj si to, makej na tom, ale my furt nechápeme ten koncept toho, že my máme fungovat jako třeba ty naše děti. Taky nechci ráno vstát a hned dítě jako školit jo, a nutit ho do toho, aby se něco jako učilo. Nejkrásnější je vlastně přirozený vývoj, že to dítě se vlastně jako symbolicky jako učí z té přirozenosti a té inspirace. jo proto, Ale zase, tím, jak my jsme naprogramovaný a manipulovaný, tak v podstatě jinak to neumíme. Než že opravdu vědomě na tom musíme dřít, ale my si neuvědomujeme to, že, a to je právě ten koncept, který mi vlastně chodil a co jsem jako objevil nebo na co jsem přišel, že dokud my se nevymaníme v tomto záznamu z téhle manipulace, tak z toho vlastně nikdy nevýjdeme. A i když se pak, jakoby říká, přichází nová doba, je nová doba, je tady transformace, tak ona samozřejmě, ta transformace jako taková, já se vždycky jako s ústou tomu musím pak smát, jo, protože samozřejmě ten vývoj i tady je a vždycky bude. Jo, ta planeta i bez nás by se prostě vyvíjela furt dál, prostě ten vývoj je přirozený. A ty lidi, co v tom taky může být manipulace, že oni cítí ten vývoj té planety, ale to neznamená, že vlastně jdeme do té symboliky té svobody, jo, prostě ať se mění. Ať se i skrze inkarnace měníme v pohlaví, v postavení e, rodiny nebo takhle, ale furt jsme chycený v jednom stejném konceptu. A mně se odkrylo to, že vlastně e, tento specifický záznam, kde vlastně zkoumám i, za jakým záměrem vlastně byla počatá naše duše, což je hrozně zajímavý, protože tuhle tu dominanci té konkrétní vibrace všichni neseme v sobě a každý máme jako potenciálně jinou. Jo, nebo samozřejmě podobnost nějaká bude, že třeba nevím, kolik nás je na planetě, tak je jasný, že každý nemůže mít identicky jenom je, je sám jakoby tu vibraci. Jo. Ale když bych to směřoval k sobě, tak já byl počat jako se záměrem a s dominancí vibrace naděje. Proto mě vlastně baví ta práce proto, a najednou to začne dávat všechno jako smysl, protože i ta naděje je takovým jako charakterem mé duše. To znamená, ať i, i, když jsem tady už ve videu mluvil třeba o rekonstrukci domu, jo, tak v podstatě e, proto jsem šel do toho třeba řeknu koupit, proto mě to přitahovalo, koupit ruinu a dát jí naději vypadat jako jinak. A to mě fakt naplňuje ta proměna. Jo, proto mě v životě i třeba bavila ta vizážistika jo, a tyhle ty různý, kde všude vlastně je dominance té naděje, kde já si tu naději můžu užít. Kdyby tam byla beznaděj, že to je prostě jako... E, jako řeknu mrtví, nic by se s tím nedalo dělat, tak já v tom tématu nemůžu být, mě nic prostě jako nedává. Jo, ale všechno, anebo i když by se řeklo, třeba teď řeknu extrém, kdybych dělal v pohřební službě, Jo, a člověk řekne, tak tam je finý to, jakou chceš tam dávat naději. Ale mě to vlastně nutí, třeba pak jako kdyby skrz to jít za těma lidma a dát jim naději, že prostě ta duše šla dál, anebo prostě, aby to přijali jinak aby netruchlili. Jo? To znamená, mě už, tak jak to mám tu naději dominantně otevřenou, tak mě to nenechá vlastně tu naději někde uklizenou, ale furt, jako kdyby tu naději potřebuji jakoby žít, být v ní vlastně, protože sám jsem vlastně tou vibrací naděje. A zjistil jsem tady přes ten specifický záznam, že uh, ta negativní energie uh, nám ovlivňuje uh, ten záznam toho vzniku, jako početí té duše. Tam bylo hrozně zajímavé, že jsem necítil, že by třeba v inkarnaci s čím sympatizuju, že ta duše jak se vyvíjí, inkarnačně, že jsme třeba byli nějakým, řeknu jako prvokem, nerostem, zvířetem. Jo? A v okamžiku, kdy stoupíme do pozice člověka, tak od té doby tam vlastně vnímám je ta dualita. Jako kdyby to, že nás může manipulovat ta negativní energie. Ale přitom v těch předchozích inkarnacích bylo zvláštní, že jsem to necítil, a to mi nedávalo, tím jsem se zaobíral měsíc, že jsem furt nechápal, jak je to možné, že teda nám ta negativní energie ovlivní záznam jako v tom prvopočátku toho početí, ale přitom se projeví, až třeba, když bych řekl, že stáří té duše je 100 milionů let, jo, ale inkarnu se jako člověk třeba 20 tisíc let. Tak jak je, je možné, že ta negativní energie ovlivnila nebo byla i v tom prvopočátku před těma 100 miliony let. Když vlastně vnímám, že aktivně šla po mě vlastně před těma 20 tisíci lety. A najednou mi to došlo i v souvislosti krásně metodicky skočí do běžného obrazu života, že my můžeme i klasicky v telefonu kliknout na něco a je ten věr nastavený tak, že ti třeba vsune do internetového bankovnictví a najednou ti třeba řeknu, mizí peníze jo, z účtu, aniž by si třeba toho všimnul. Po malých částkách. Jo, protože a ten vir se dostane přes něco, ale ovlivní ti e, to nastavení, e, pak dá se říct, čehokoliv. A to je přesně jako ono. A e, skrz to mi došlo, že my vlastně té dualitě nebo té negativní energii otevíráme cestu skrz naší lidskou mysl. Ta otevírá vlastně jakoby tu možnost. Kdyby jsme jako řeknu symbolicky, neměli tu vědomou mysl, tak vlastně e, tak v tom takhle nežijeme. My tam pak vlastně ta mysl nám tam produkuje a vytváří ty scénáře a to nastavení k tomu, který nás pak ovlivňuje v tom životě. Protože i když zvíře sežere jiný zvíře, tak jako kdyby řeknu to zvíře, cítím jako, ano, určitě jako cítí bolest, že jo, ale, ale nevnímá to tak, jako kdyby my to vnímáme, že to je negativní, že jsme přišli o to zvíře, protože ho sežralo něco jiného. To je prostě takový určitý jiný přirozený cyklus jako toho života. Kdyby to tak bylo, že tedy duše si nese sebou něco dlouhodobě, úplně od počátku, a i když ty vlastně spoustu věcí v životě asi navnímáš v různých životech, navnímáš, máš pocit, že jsi to jako proměnil něco, tak ty říkáš, že tam pořád nějaký zdroj, který tam bude pořád vás jako ovlivňovat v vozovkách v negativním hmm. slova smyslu. No, a teď ale pojďme na to, jak to teda zjistím, jak to odstraním, co s tím mám udělat. To asi nás zajímá všechny. No, to je hodně zajímavá otázka, protože kdybych měl někomu dát uh, vyloženě manuál, třeba k těm záznamům, který se musí projít. Máš ho? A, a já ho mám. <laughs> jo, ale kdybych ho někomu dal, což jsem jako zkoušel s jedním člověkem, který má jako za mě dobrý jako schopnosti, tak nebyl schopný si toho vůbec chytit. Protože ono tam jde i o to, že najednou to všechno dává prostě jako logiku. Jo? Jak to všechno do sebe navazuje, což mě baví jako nejvíc té běžnosti života. Jo? Proto i třeba já jsem byl podporovaný do beznaděje, protože právě není náhoda, že mám dominantní stránku naději. To je vlastně uh, běžnost uh, i týmí práce, že vlastně jak se zaobírám těma uh, tím nastavením té negativní energie, tak tím zároveň tomu člověku vlastně říkám i jeho dominantní stránky, co by tam mělo být. Protože cílem vždycky té negativní energie je nám vlastně omezit možnosti života a jako slumit nás, abych třeba řekl v tom detailu, aby jsme maximálně třeba byli spokojení nebo se radovali, ale nebyli šťastní. Jo, takže furt ta omezenost tam je. To znamená, kdokoliv, kdo by přišel a to je právě na tom to nejfascinovanější, že i když mi přijde člověk, který řekne sám za sebe neřeším nic, jenom jsem zvědavý na to, co byste ve mně vyhrabal, tak normálně třeba ten člověk sám odchází a je úplně, nechci říct jako v depresi, ale vyloženě rozbitej v tom, jak to opravdu sedí, co jsem mu řekl, co prožívá vlastně i aktuálně v tom životě. Ale bral to, že v podstatě i tak je šťastné jako. Jo, ale pochopil, a vlastně my, až potom, co se to odstraní, teprve jako pochopíme tu symboliku, jo, že pochopil, že vlastně to štěstí si vytvářel tou iluzí. Jo, protože jako kdyby řeknu skrz tu ezoteriku, i když nebyl takový, jako řeknu, růžně ezoterik, jo, tak ale věděl, že vlastně tou myslí, když si bude podporovat jsem šťastný, tak budu šťastný. Jo, to znamená, a to, to, to já na to právě poukazuju, protože. My si nesmíme vytvářet ty iluze. jako Jakože vstanu, budu si čistit zuby a budu si říkat, jsem šťastný, jsem vděčný a tohle jo. To je prostě vytváření iluze, ale krásný je, že vlastně jako čistím si ty zuby a teď člověk jako tím pocitem, jak je úplně jako mile překvapený, jak je tak vděčný, jak se cítí jako do toho, že bych jako, nevědě, jako kdyby v ten okamžik nevěděl, za co poděkovat v ten okamžik dřív. Jak cítím tu vděčnost, ale ne, že si tu vděčnost jako tou myšlenkou jako Aktivuji nebo nahoním, jako řeknu, jo, ale že ji prožívám. My musíme a t, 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 c, celou tu dobu, vlastně, jako když bych řekl, když by lidstvo tady bylo 25 tisíc let, tak si vem, ať se dělo vždycky, tak my jsme nikdy neuměli fungovat jako v jednotě. Nikdy. To neumíme ani teď, Proto se stává, že zase třeba řeknu, ezoterici nadávají na materialisty a materialisti zase na ezoteriky. Místo toho, aby se vlastně inspirovali navzájem, každý si vzal od každého něco. Jo, a byli jsme jako v harmonii uh, a nechali se vlastně jako žít. jo. Ať někdo má rád heavy metal, já ho nemusím, ale nebudu jako zakazovat, aby se hrál heavy metal. Jo, Budu to respektovat a fungovat jako v té jednotě. Jo. A tenhle ten záznam uh, je specifický v tom, já to uh, i pro diváky uh, nebo i pro svý klienty vždycky nejlíp uh, přiřazuju, protože tam jde o takový hlavně jakoby pozice a esence. Já jsem svoji práci za poslední třeba rok hodně skoncipoval tady do toho názvosloví, protože záleží o pozici, v které stojíme a o esenci, která se jakoby rozvíjí jako v tom životě. A pak dám i, příklad tady k tomu. Jo? A tenhle ten záznam přirovnávám k tomu, jako když se narodíš do královské rodiny a měl by si být vlastně jako v pozici prvorozeného syna, a přijatý jakoby, do toho života uh, i v té esenci vlastně syna matky země, potažmo jako královny a, uh, a od, uh, jako a krále, jo, syna krále jako otce vesmíru. A ta negativní energie má tendenci, ať to proběhne, ať to proběhlo to početí jakkoliv, i třeba řeknu pozitivně, jo? jako když kdyby jsme viděli opravdu to nezneužitý, čistý vědomí tvého zrození duše, tak by na tom to nebylo, ale ta negativní energie tím virem, jak tam vlastně vsune, tak ona dokáže tam vsunout určitý záznamy, který tam třeba nebyly vůbec. A já jsem pochopil, že vlastně já mám výhodu, nebo i ta moje technika je na tom, že já tak to, co tam negativní energie vsunula, tak já umím stejným způsobem vlastně tam vsunout a vyjmout to z toho. A když to vemu k sobě, jo, a protože tam to vidím nejdetalnější, aby si i lidi představili, jakým způsobem to může fungovat. Místo toho, abych já všechny inkarnace se inkarnoval jakoby v té čistotě, dá se říct, jakoby muže jako syna, matky a otce, nebo jako že, když bych se inkarnoval jako žena, tak jako dcera, matky a otce, tak ta negativní energie mi to zneužila, že já se inkarnoval jako duchovní průvodce. A teďka je fascinující to, ale tím, že to, ten duchovní průvodce, jo, protože plno lidí by řeklo, ale teď je to dokonalý, podívej se, děláš terapeuta, baví tě to, seš naplněný, to je přesně ono, měl jsi to dělat. Jo, proto seš duchovní průvodce, ono to logiku taky dává. Jenže si musíme uvědomit, že, ta negativ, že to vlastně tam vsunula negativní energie. To znamená, když se podívám na to, že ta negativní energie mi samozřejmě podporuje tu pozici duchovního průvodce, ale e, zároveň mi tam blokuje uznání. Takže se to projevovalo v tom životě tak, e, že vlastně, ať jsem řekl cokoliv, tak rodina vždycky mě vnímala, ty jsi jiný, ty jsi divnej, Jo, protože měl jsem jiný myšlení, jo, proto byl jsem jako myšlenkama jinde, jo, nezapadal jsem do toho konceptu naší rodiny, jo, jako kdyby někdo si dělal i srandu, že mě jako v nemocnici třeba vyměnili, jo, a tyhle ty, protože jsem si to sebou táhnul vlastně celou dobu. Nebyl jsem jako plnohodnotným členem rodiny, ale byl jsem jako duchovní průvodce, ale ještě bez uznání. To znamená, ať jsem řekl doma cokoliv, tak v podstatě byl, e, nikdy jsem nezapadnul. A ono to udělá jako, jo, takže ono to dává logiku, že člověk řekne, hele, tak to tak mělo být, přijmi to, ale tak v životě, hele, teď máš okolo sebe, třeba jako kdyby řeknu, lidi, kteří smýšle jinak, jo, tak si snašel jako jinou rodinu a to. Ale v podstatě i tam je to furt ovlivněný, furt jako kdyby mě to nutilo, jako třeba i dokazovat tu hodnotu svojí, jo, nenechá tě to si užít jenom to, že seš členem vlastně jako rodiny. Hmm. Jo. A furt ti to mění vlastně tenhle ten v základu ten koncept, jo. Proto já vlastně i ve vztazích a ovlivní ti to totálně všechno. A i vyloženě v tom konceptu, jak to vždycky vidím i u toho člověka, jako by v tom příkladu, v té běžnosti, já to vždycky nazvu jako, že jako kdybych jako uh, filmový scénárista nebo režisér natočil film, tak těm lidem to začnu popisovat jako v nějakým určitým filmu. A tam je fascinující, aniž by ty lidi mi o sobě něco řekli, tak říká, vy to popisujete, ale tak extrémně v detailu, co já opravdu cítím, prožívám a co se mi dělo, jo, až ty lidi jako by mrazí. A to je přesně proto, že i já, jak jsem se narodil, to je jako kdyby jsem... E, jako královna by začala rodit a ta negativní energie, jako kdyby formou nějakého rádce, se tam vsunula a viděl jsem to v obraze toho, že e, by tam přišel ten rádce, potažmo ta negativní energie, nebo ten, když se to nazvali třeba i negativ, a řekne, že jsem se měl narodit teda později, ale narodil jsem se a že je zvláštní postavení hvězd, který je jednou za tisíc let, takže by bylo vhodný, abych já neusednul na trůn, jo, protože to by bylo vhodný pro někoho jiného, ale aby země mě třeba to, ty lidi z toho království neměli strach, jo, že mám nadpřirozený třeba schopnosti, tak by bylo vhodné mě šoupnout stranou, že by se mezi v království rozhlásilo, že jsem umřel při narození. Šoup jsem se bokem, šoupli mě k eumnuchům a byl jsem celý život, jsem trávil jako v knihovnách a učil jsem se postavení konstelace hvězd a učil rozvíjet tyhle schopnosti. A teďka ti řeknu, že jako, jak je to úplně dokonalý, že ve svém dětství jsem byl silný alergik takže jsem nechodil nikdy ven. Bratranci, brácha si hráli vždycky na zahradě a já jako zavřený doma, jo, a i třeba mamka řekla, no tak když už se, jako když jsem nespal, protože jsem dokázal v té sezóně spát třeba 20 hodin denně, Jo, takže jsem byl schopný sotva jít do školy, spal jsem i v hodinách, ale tak učitelky, jak to věděli, tak to jako by brali, že mě nedávali poznámky nebo nedrtili mě tím, že jsem byl hlavou jako na stole. takže jsem nějak přežíval jo, prostě jako v tom. Ale v podstatě, jak to zase sedí, že jsem byl furt mimo, jako v těch myšlenkách, proto jsem byl vlastně jako i v té dominanci snílka. Jo, a byl jsem úplně mimo tu rodinu. Jo, to znamená, brácha moh budovat jakoby vztahy jako s bratrancem a hráci hrát si užívat, ale já byl furt jakoby mimo. Jo, furt jsem byl mimo vlastně jako rodinu, protože se se mnou jako v rodině jako nepočítalo energeticky. Jo, i když oni samozřejmě brali mě, jo, nebo když jsem třeba nějak emocionálně naznačil, že se necítím přijatý a takovýhle, jo, tak třeba mamka řekla, e, seš blbej, to si vymýšlíš furt jenom ty, já tě mám ráda stejně jako tvýho bráchu. Jo? A dneska jí to jako věřím, protože vidím jako to, i když se mi to dával vždycky jako za vinu, že mě nemá ráda jo? a takovýhle, ale vidím, pod jakýma vzorcema třeba jde ona i já, takže jako nemám jí to za zlý, v podstatě kdokoliv jiný, ať by si stoupnul na její místo, tak to dělá úplně stejně ale jak nás to vlastně ovlivňuje, protože ti to nenechá být, aby si se cítil jako členem rodiny. Tam jde, tam jde o tu podstatu té rodiny. Mm -hmm. Víš, co mě zajímá, jak, jak se díváš, ty, ty popisuješ jako příběh, který nás ale tím pádem provází jako opravdu dlouho. Jo. Jo? Co když to někdo vyřeší, co se děje potom? Myslím tady tuhle tu zdrojovou negativní energii, kterou ty To popisuješ. jsem vyřešil u sebe a můžu sám říct za to, prožívám ten život jak se vždycky říká, že třeba někdo skrz to uvědomění najednou jde jinak, cítí se lehčí a řekne třeba o 360 stupňů. To, jak se cítím já a jak prožívám svůj život, to se nedá ničím jako popsat. Nedá. To já normálně, jako, kdyby, jako kdybych vyloženě řekl, že mé staré já umřelo a zrodil jsem se ale jako vyloženě v té čistotě sám sebe. A najednou mi vyplynuly témata, i skrz to postavení do té pozice toho syna, protože tam je stěžení právě, aby jsem se vypnul vlastně z duchovního průvodce, mm. Jo, což byl, je teda pravda, že jsem tam měl i takový jako vědomý strach, že si se mi třeba nevypnul ty schopnosti. Jo? Jak jsem byl tak na to navyklý, to znamená, jako kdyby si celý život byl zvyklý a nikdy tě nenapadlo e, třeba začít psát levou a jako kdyby najednou ti někdo řekl, že jsi levák jako. A ty prostě to není možný. Teď já pravou dělám všechno. Prostě já si neumím ani představit levou, když něco chytnu. Tak to třeba rozbiju. Jo, ještě takovýhle by prožitky by si měl, že ti to prostě nedává logiku. Jo, prostě jsem pravák, nejde to jinak. A najednou, ale řeknu, jestli seš ochotný a popíšu ti třeba něco a ty najednou řekneš, hele, tak já jsem ochotný to zkusit, jdu do toho, udělej jako něco, co teda má být, abych byl v té přirozenosti sebe. Já to přepnu a najednou ty dostáváš cit do levý ruky. A najednou je tam to, že třeba ty začneš malovat obrazy, uhum. který mají úplně, i když předtím si taky, jako kdyby řeknu, ti řekli, že třeba, nevím, byl bys učitel v mateřské školce, kresl bys s dětma, jo, všechno mělo by to, ale najednou tou levou uděláš třeba obraz, který úplně tak s lidma zarezune, úplně jim to, jako řeknu, otevře hlavu, jak škebli, jo, prostě jako úplně to tam je jiný podtext, jako toho. Uhum. Jo, proto i třeba mě, jak to manipulovalo, i skrz to neuznání, abych já vlastně nikdy neměl na to, Uh, jakoby tyhle věci přijmout a vlastně je prezentovat, ukázat to. Ale i od té doby, co jsem si to upravil u sebe, tak najednou všechno vidím tak v jemnosti jakoby detailu. Jo, že vlastně to, až říkám, to je fascinující, pak samotná ta proměna. Jak to najednou začneš žít jinak. Jako kdyby bez toho, bez toho obalu. Mm -hmm. To znamená, po odstranění téhle energie cesta nekončí? Ne. Ale jdeš v podstatě jenom tím světlem, jako když to... Tak, ať... a na, na to se ptám. No. na to se ptám. víš, jako jak to pokračuje potom dál. Jo. Dá se říct, že vlastně, ať by se teď dělo cokoliv, i kdyby někdo popsal něco třeba negativního, tak tam je fascinující, že ani už ta mysl mi vůbec neprodukuje vlastně, že uh, mi to způsobil negativ. Už prostě mám, to je tak silná vnitřní jistota, že už jsem vlastně uh, v podpoře jenom pozitivní energie. Jo? A, a, žije se v tom jinak. Nemáš tam jako takový zaváhání. Jo? Takový to, co nás třeba i ta negativní energie často blokuje, že jsme, já to nazývám jako čekatele. Jo? Že furt na něco čekáme. Což zase, když si vemeš příklad z běžnosti i třeba z terapii, jo? plno lidí. A neříkám, že ty terapeuti pracují špatně. Oni vlastně tím, jak sami Uh, jsou nebo mohou být v té dualitě. Oni to popíšou správně, oni tu vnímavost mají perfektní. Jo? A člověku, který je třeba, uh, by se dalo říct, jak neřízená střela, tak oni mu správně poradí, jako, hele, potřebuješ jako sklidnit. Ale přesně ta negativní energie je podpoří do toho, že oni třeba řeknou, hele, začni třeba meditovat. Jo, začni prostě dýchat, dělat dechové cvičení, aby si prostě se sklidnil, seš v extrému, prostě chceš být všude a to prostě nejde. Jo, jenže si neuvědomí, že tou manipulací je vlastně sami podporují do opačného extrému. Protože tyhle ty lidi nemůžou být samozřejmě neřízená střela, ale musí být řízená střela. Protože tyhle lidi mají třeba ten temperament. Jo, to znamená pro ty lidi, já osobně říkám, jako pro vás není vhodný meditace, ale choďte třeba na taneční kurzy jo, tančete, jo, aby ten impuls, ten sexepil, ten náboj tam furt byl, ale aby byl jako v tam, jako řeknu, přesně v té kolonce, v jaký má být. A ne, že skáčeme z extrému do extrému. Samozřejmě, ten člověk začne meditovat a rve se s tím, ale řekne, hele, ale je fakt, že je to pro mě jako nový. Myslí si, že je klidnější, což jako první třeba dny může být, jo. Ale pak zase, když sklouzne tady do toho, Jo, a propadne tomu, že vlastně padne mu vědomí třeba v té sexuální energii, tak je to zase jako špatně. Jo To znamená, my jako lidstvo furt skáčeme z extrému do extrému, protože právě je to tím, že ta negativní energie nám vždycky ťukne na tu správnou strunu, kterou ví, jako na kterou má e, brnknout a my pak necítíme vlastně to, že jdeme špatně. Dobře, a ty si popisoval, ale zpátky, jo? Ty, jak no. jsem se tě ptal na to... Jak na to přijít, jak to odstranit, tak ty jsi jako popisoval, že um, v podstatě, jestli jsem to správně pochopil, tak ty říkáš, uh, já se na to umím podívat, já s tím umím pracovat. A teď bych chtěl, ale se na to zeptat z druhé strany, budou určitě nějací diváci, kteří, kteří říkají, ale já to vlastně jako cítím, já vlastně to dokážu i pojmenovat. Mm -hmm. Já vlastně to jako vnímám, co to je, ano. teď jak tě slyší, jo, tak si říká, já já to vím, já to vím. Jak to mají běhat sami? To je pokud, právě to, co... to můžou udělat sami. Právě, jako když bych řekl, tím, že jsem uh, jako vybrací naděje, tak věřím, že nějaký způsob jako je, jo, jak toho docílit i třeba sami, ale uh, nedokáže to jako každý. To je v podstatě jako když máš rozbitý auto, každý si nedokáže opravit svý auto. Od toho je tady ta jednota. Ale určitě jako řeknu, já určitě nejsem v možnostech, že spasím každýho. To je taky blbost, jo. Proto vlastně i tyhle ty informace, i ať sám, jako na svém kanálu, nebo i skrze vás, jako se snažím i to šířit, jo, aby člověk se inspiroval. Jenže já mám, a zase je to skrz třeba, co, co podporovalo to neuznání, jo, tak jsem zvědavý i osobně, jakou vlnu přinese toto video, protože v tomto videu jsem u vás vlastně jako poprví, kdy nemám tu zátěž skrze to uznání. Protože je plno lidí, kteří třeba přišli teď za poslední půl rok ke mně a bylo zajímavé, že řekli, že mě sledují třeba pět let nebo celou dobu, co jsem tady u vás jako ve studiu ale nikdy jim to nesecvaklo tak, jako kdyby řeknu a mám k vám jít, jako kdyby furt čekali, jestli já jako řeknu něco, jako by dokončím, jako kdyby je furt něco brzdilo. A je zajímavý, že od okamžiku, kdy jsem si tohleto vypnul, tak mi začaly chodit nejvíc tyhle ty lidi, který by mi úplně odpapouškovali přesně, jako co se vždycky říkal a říká, má to hlavu a patu, jako kdybych cítil, že mluvíte pravdu, ale jako furt jsem neměl impuls k tomu, a jdu a zavolám a objednám se. Jo, protože tam je přesně blokovalo to neuznání. Jo, protože jako, jako kdybych řekl, že lidi na mě koukají, jako kdybych spadnul z vesmíru, jo, že vlastně, že teďka je ideální to řešit jinak. Jo, jo, to znamená, jako kdybych řeknu, kdybych umřel, jo, někde to se sepisoval, tak třeba za 20 let by se našly ty spisy a řeklo by se, hele, on to věděl celou dobu. Jo, furt v čem vlastně jako šlapeme a my se musíme vlastně inspirovat. Jo, to znamená, já věřím tomu, že je víc lidí, kteří dokážou, ale třeba jinýma praktikama, skrze tu svoji vibraci, jakoby to změnit. Jo, proto říkám, proto to říkám, aby se i běžně terapeuti nad tím zamysleli, obohatili jim třeba těma, tou myšlenkou tu svoji práci, a přestali se na to dívat způsobem, jako je třeba z běžnosti, že jako já, tím, že jsem měl problémy ve vztahu třeba s tou matkou, jo, tak uh, přestat řešit jako v podstatě vztahy, Tam, tady je paradox, uh, i s tou rodinou, jo? že my jsme zvyklí uh, při, klasický, jako, při klasických pracích, jako v té ezoterice, řešit furt vztah vlastně rodiny, biologické rodiny. Ale já jsem skrz tohle zjistil, že to je úplně nepodstatný. Naopak, to je přesně manipulativní charakter té negativní energie. Protože uh, když to vememe i logicky, co je starší, tvý tělo nebo tvá duše? Tvá duše. To znamená, a teďka si vím, jak je ta, dokon, ta manipulace dokonalá, že ta negativní energie, jak jako řeknu, zamořila i tu ezoteriku, tak ti furt vlastně většina těch technik je položený na tom, že máš řešit svou rodovou linii. Přes tělo vlastně. Protože rodová linie duše není. Protože v každý, v každý inkarnaci, jo, ať si, tak měníš vlastně ty pozice té duše. Jo? Je rodina duše, kde je tvou uh, matkou matka země a otec ve smíru. To je, je jako kdyby prvotní. Ale vem si, že ty vlastně pak 20 let třeba řešíš vztah se svýma rodičema. Zlepšení dochází a já když jsem si říkal, dobře, ale proč dochází ke zlepšení? Protože tam je zajímavý ten detail. Protože ty vlastně tou prací, že vlastně chceš odstranit to, co je mezi třeba mnou a mojí matkou, taky tam docházelo ke zlepšení. Jo, ale pak jsem si říkal, dobře, a proč teda to zlepšení dochází, když vlastně jsem najednou cítil, že vlastně nic ale v rámci té rodiny se vlastně nezměnilo. Protože my jsme řešili vztah mezi těma dušema. To znamená, ať jsem si se svojí matkou udělal vlastně i v jiných inkarnacích cokoliv, tak jsem vyřešil třeba ty problémy tam. To znamená, řešil jsem vztah mezi mou duší a duší mý matky, ale nic se neřešilo v rámci té rodiny, té pozice. To zůstává stejný. Ale i tam byla změna. A já jsem si říkal, ale jak je možné, že teda v té rodině jako teď nejsou, jako kdyby ty problémy, že teď mi neříkají, že jsi divnej, nebo jo, že, že, to vypadá, že to vymizelo. A najednou mi to docvaklo. Protože já jsem přestal jakoby, uh, se ukazovat v té rodině. Já jsem vlastně přijal něco takového, jako kdyby člověk řekl, moudřejší ustoupí, tak já jsem se vlastně, a úplně se mi to najednou odkrylo v té čistotě toho pohledu, že já jsem se naučil být sticha. Jakože se přestal prezentovat? Jo. Přestal já jsem tam jako veřejně vystupovat? Protože já byl vlastně podpořený jako do toho, že jsem v podstatě šel do toho stavu vděčnosti, že jenom, abych byl, abych byl braný jako členem rodiny, tak musím mlčet a jenom jakoby sedět. A úplně mě to tak dostalo, protože to je opravdu skutečnost. Já i čím se zaobírám, ať by byla rodina, sešlost jakákoliv, tak já vlastně nic k tomu neřeknu. Protože i když jsem, už když jsem něco řekl, tak to vždycky, jakoby řeknu, rodina zabila tím, že mě, jo, já jsem udělal třeba diagnostiku jako něčeho, co se jako v rodině jednomu členovi jako děje, od čeho to je. A bylo zajímavé, že když tam byl někdo cizí, tak řek, to je neuvěřitelné, pak mi říká Boke, to je neuvěřitelný, jak to funguje, nebo jak i já sám znám třeba toho člověka, jak to, jak to sedí. Ale, a, a, a sám řekne, ale fascinující tvoje rodina na to nic. A já říkám, jo, to je normální. Jo, proto nic ani neříkám. Jo, to znamená, mně vlastně dalo by se říct, že kde jinde máš bejt sám sebou, než v té rodině. Takže v podstatě to, jako kdyby někdo už popsal, jo, byl tam a řekl, jo, ale ty jak jsi spomoh, jo, v tom, jak tě rodina bere, tak v podstatě mě nebrala. A tam je zajímavý v okamžiku, kdy jsem se vypnul tady z toho programu, tak najednou jsem se s vámi na zkoušku zkusil v rodině normálně to otevřít, natřít to tam, hodit tam nějaký téma. A najednou jsem se úplně pozitivně zděsil, jak najednou rodina začala mluvit o tom, že i třeba strejda, že e, i kvůli svýmu synovi, jak byl tenkrát u léčitelky, to jsem nikdy nevěděl o něm. Jo? A najednou o tom začali mluvit. A teď já jsem tam řekl něco z toho a on řekl, jo, ale to by, to by, se dělo, jo? to mi i přesně říkala i třeba ta léčitelka. Jo? A, a najednou, jako kdyby toto to souznění, najednou mě viděli jinak. A najednou i ta matka, jo, třeba když bych řekl, což mě dostalo nejvíc, tak teďka mě vlastně k narozeninám, uh, ono to zní jako zprvu jako blbě, ale po 20 letech mi dala, nebo plus minus po 20 letech mi dala poprvý dárek protože vždycky to zamázla jako tisícovkou. Vždycky řekla, ty máš toho hodně, ty já nevím, co, tě, co nemáš nebo tohle. Ale já říkám, i kdyby si mi koupila třeba splávek na ryby, jak milu rybaření, tak říkám i třeba, já nevím, za 13 korun, tak mě to udělá radost, že v podstatě, i kdybych ho měl tisíckrát, tak je to prostě pro mě výjimečný, ale vždycky mi dala třeba tisíc korun něco si koupit. Jo, tak mě už to pak úplně jsem mi chtěl to dobnout zpátky, tak tím, že ona má vlastně e, narozeniny po 16 dnech po mně, jo, tak jsem e, řekl, tak já tě, taky nevím, jestli jsem do té doby přijedu, tak já ti rovnou taky popřeju, tak jsem jí popřál a tu tisícovku její jsem jí vlastně vrátil. Jo, a říkám, taky si něco kup. Jo, jako kdyby jsme si dělali tak nějak jako na schvály, ale už jsme po sobě nešli jako dřív, jo. Ale teďka, jo, aniž bych jako, jako kdybych si myslel, čekal jsem, že zase mi dá třeba ty peníze, a najednou se sama jako zeptala, co mám rád, jako zkrz tu péčivou tělo, jakou mám rád, jako kosmetiku a tohle. A dala si vyloženě tu práci, že já jí vyjmenoval nějaký věci, co mám rád. A ona našla, našla normálně, co jsem ani sám nevěděl, že je na trhu produkt, který vlastně obsahuje všechny tyhle ty, jakoby ty vůně, ty esence, jako v jednom. Jo? A tím mě neskutečně udělala vlastně jako radost. Mm -hmm. A to je přesně jako ono, protože vidím, že i, i z mý pozice, mě konečně tím, že jsem se z toho vypnul, tak i ona mě konečně dokáže cítit jako v té v tý pozici syna. Ale já byl vlastně propůjčený, protože synem, jako kdyby řekl po té duchovní stránce, synem jsem matky země. Jo, to znamená, ona mě má jakoby propůjčenýho do toho života, tu duši. Mm -hmm. A tím, že my řešíme pak tyhle ty biologické rodiny, což je cyklus, co mám lidi, který třeba to řeší 25 let, jo a řeší to furt, dokud vlastně ty rodiče třeba neumřou. Jo, a pak cítím, no teď mám cítím takovou úlevu a už to řešit nebudu. Ale my si neuvědomujeme, že my neskutečně času strávíme na něčem, co není pro nás podstatný. Protože i tu biologickou rodinu si začínám užívat v tom, kdy jsem ukotvený v té rodině té duše. Když nad tím přemýšlím, kdy, jestli existují témata, to znamená, řekněme, ty tomu říkáš ty negativní jako vzorce, jestli jsou nějaké typické pro muže a typické pro ženy. Jestli, jestli se to dá, jestli víš, jsou jako specificky e, laděné třeba. Určitě je tam, hodně se to týká logicky, jako kdyby toho nastavení pohlavního systému, jo, že my inklinujeme k určitým vzorcům a třeba ženy ne. Jako je zajímavé, že jsou ženy určitý typ, který inklinují vlastně k tomu, co máme my, jo, ale to je přesně ono pak z té praxe, že to je třeba Žena, která by sama postavila barák. Jo, že vyloženě šlape, jak se řekne, v tom mužském principu nebo takhle. No a jo, tak, když by si a... vzal ty muže třeba, dobře, no. tak, tak zkusme jako říct, jestli, jestli jsou nějaké jako typické, které ty sleduješ. Je několik jako typů. Doteďka jsem teda si nedal jakoby čas tomu, že bych uh, vyloženě spočítal ty typy, kolik jich vlastně ne, je. Ne, není jenom takové. Ale, ale je tam určitá typologie, uh, ať by se řeklo i jednoduše skrz to ego jo, kde to ego je negativní, někdo zase to ego má jako pozitivní, jo, kde je zneužívaný něčím, jo. Jako když bych chtěl nahodit třeba nějaký příklad, jo, že když bych mohl třeba i skrze tebe, hmm? jo, když bych řekl to, co v tobě třeba konkrétně cítím, v čem tě třeba ten negativ ovlivňuje, tak je v hodnotě toho života. To znamená, ty jako kdyby tě to pak podporuje k tomu, že ty vlastně furt se snažíš hledat hodnotu života. To znamená, ty e, i pro své okolí, jako kdyby jsi tam byl pro ně jako zachránce. Jo? Jako kdyby si potřeboval cítit okolo sebe, že ty lidi vidí tu hodnotu života. jo, Ale přitom ty sám za sebe tu hodnotu toho života nemáš ukotvenou tak, aby si si ji vlastně užíval, ale jako že ty ji hledáš. Jo, to znamená ty, uh, jako kdyby si byl hledač uh -huh. jo, a motivátor pro ostatní, ale vlastně ne uživatel. Jo? Nebo jako kdybych to přirovnal. Jako kdyby jsi byl archeologický uh, archeolog, hledal vlastně, jako by řeknu, ty poklady, který dáš do muzea, dáš k ním jakoby příběh, ale vlastně ty sám si ten příběh vlastně neužíváš. Jo? Ty je vlastně vytváříš ty příběhy pro ostatní. Rozumím. A je tohleto třeba jeden z těch jako řekněme typických prom pro muže. A nebo je to, je to jenom typický jako kdyby pro mě. Je to tam k tomu, že ty pak je to je tam určitá typologie toho muže v tom jako ochránci. Mhm. Jo? Jo, protože ty tam a zase jako kdyby tě to zneužívalo v tom, že ty se snažíš ochraňovat ostatní, mm -hmm. přitom tvý přirozenosti muže, jako by svítíš ochranou, bezpečím. Jo, a zase zneužívá tě to v tom, že ty vlastně pak, jako kdyby nevědomě dáváš tvý tělo, dává energii do toho, že furt jako harmonizuješ okolí. Kamkoliv přijdeš, tak vlastně máš rád, že se o tvý okolí cítí bezpečně. Mm. Jo? A aniž by si uvědomil, tak vlastně... Já se musím toho... protože asi je to pravda. <laughs> protože, jo, protože do toho dáváš svoji energii. Jo, to znamená, ta negativní energie tě zneužije tím, co ty máš jako dominantní stránku. Protože u tebe přirozeně by mělo být už třeba tím, jak jsi sympatický jako muž, jo? že se u tebe vlastně ty lidi cítí i příjemně. Jo? Aniž by si sám uvědomil, že to vlastně dotuješ svým tělem. Takže tě to zase omezuje pak ty možnosti. To znamená, ty seš třeba v nějakém, dostaneš se do nějakého rozhozeného kolektivu, ty je dáš dohromady, jo, že ve finále proběhne to ideálně, jak mělo, jo, ale pak ty třeba řeknu, jdeš a když musíš domů jít meditovat nebo nějakým způsobem harmonizovat se nebo něco, místo toho, aby si šel si užívat běžnost života. Mhm. Jo. Mně to teda smysl dává, to, co, no, to, co říkáš. A vyloženě, když bych jako řekl, tak. Uh, když bych tam zkusil jako nastřelit, protože nemůžu to, uh, protože abych s jistotou řekl tu pozici té duše v té rodině života, jakou máš, tak musíš projít určitýma uh, záznamama, abych to očistil a viděl jasnější. Ale kdybych měl nastřelit, co si myslím, jakoby v čem třeba ty seš manipulovaný, tak uh, tebe to tam manipuluje jako, jako nehodící se ho, jako když bych to řekl v té rodině, jako nehodící se do rodiny, že seš jako jiný. Jako kdyby jako, byl jak mimozemšťan. Jako kdyby jsme měli společné téma. Jako, jo, historické. je to určitě, určitě tam budeš mít prvek nějakého jako průvodce. Jo, že ty vlastně jako kdyby pomáháš, provádíš ostatní, ale nejseš běžným jako uživatelem života. Mm -hmm. Jo, a je tam u toho třeba cítit, že ty jsi jakoby tlačený vlastně jako do toho, což tě zároveň i jako naplňuje, nebo dává ti to, nebo musí ti to teoreticky dávat i nějaký smysl jako života, jako by hledat, uh, těch kvalit, jak u sebe toho života, jako ale pro ty ostatní. Jo? Tam je u tebe cítit, jako kdyby ti to blokuje užít si tu plnost toho, co ti život vlastně nabízí pro sebe. Jo? To znamená, ty můžeš pak prožívat, jako řeknu, neznám tě, jo? ale je tam cítit, jako že e, tobě se pak dějou určitý vlastně, ať bych to nazval vyloženě fakt trauma, je tam cítit, Může ti přijít v životě nějaký trauma, který má tendenci tě srazit ale ty v sobě hledáš jako cestu, že se musím zvednout a fungovat dál. Ale paradox je proto, že abych dal jako naději nebo tu víru ostatním, než abych začal žít jako jinak, bez těch lekcí a výzev. Jo? Ty jako kdyby spotřeboval ukázat to, že se dokážu zvednout. Jo? Ale když bych to vzal, kdyby si byl v podstatě jenom v té pozitivní energii, tak ona nechce, proč máš vlastně padat, proč si máš vodřít kolena. Proč máš někomu dokazovat nebo hledat a být hledačem? Jo, ty můžeš být, jako řeknu, hledač, ale proto, že mě to naplňují ty příběhy. Že sám vlastně ten příběh tím jako prožiju a naplní mě. A ne, že e, jsi jako okrajově tím tématem, jo. Mm -hmm. Ale, jo, to znamená, v té jemnosti by člověk řekl, jako máš, hezký, jako by řeknu, dejme tomu životu, že si prožil tamhle, tamhle, tohle, jo, tak je perfektní, kam si se dostal, kde seš, jo, že jsi to dokázal takhle jako přijmout, ale tam je to, proč, proč to máš vlastně vůbec takhle prožívat. Protože ten život není o těch lekcích a výzvách. Nemáš dokazovat, že jsi členem rodiny a hledat pro zbytek rodiny. Jo, protože to je jako, kdyby ty si byl ten archeolog a chtěl otci, protože třeba otec e, vlastní muzeum, tak si pro toho otce jako najít ten největší poklad jako světa, aby on, protože jako kdyby jsi tam vnitřně třeba toužil potom, aby ten otec řekl, synu jsem na tebe hrdej. Přitom člověk by řekl v plno ostatních lidí, co máš tendenci dokazovat, když jsi úžasný člověk. Jo, jak se staráš o děti, jak seš, otevřený tím srdcem pro ostatní. Jo, proč to děláš, jo? Jako kdyby člověk řekl, ty seš tak hodný, až seš vlastně blbej. Jo, jo, a, a, ty v tom vlastně pak jedeš furt. A neumíš to udělat jinak. Mimochodem, tohle už možná normálně popisuješ, ale možná příběh spousty lidí, kteří se na to dívá, protože se v tom možná jako dvě najdou. A je možná vlastně dobře, že tohle to říkáš. Hmm? Jo, protože myslím, že zrovna tady tyhle ty poslední spojitosti, které jsi tady popisoval, tak možná prožívá spousta lidí, protože jako kdyby tak trošku jako popisuješ možná pocit oběti. Jo? jako kdyby, mm. že to je možná jako silný prvek Určitě, protože největší procento lidí, my vlastně jedeme právě v té esenci, jsme vlastně chycený v té esenci práce, kde nám vlastně ta negativní energie to zneužívá. Proto i třeba jako samo o sobě to slovo práce, jako třeba i v té esoterice, že na sobě pracuji, tak to nevadí. Já třeba někde, když jsem a lidi tam o tom mluví, Jo, co si zpracovali, jak na sobě pracují. Tak je zajímavý, že třeba z 20 lidí u dvou to necítím, že by to bylo negativní. Protože i samo o sobě to slovo není negativní. Ale to, co to podporuje, nebo co nese, jako kdyby řeknu tu energetickou stopu, to je, jako, jo, jestli to slovo práce by zaštiťuje pozitivní energie nebo negativní energie. Protože někdo řekne, hele, já si furt jako na tomhle pracuju. A mě jenom polije, protože v tom cítím, jak je vlastně chycený. A říkám si, no tak jako, dělej to dál a nikdy se z toho stejně nevymaníš. Jo? Protože je v tom přesně jako otrok. Jo, Ta negativní energie, tu symboliku práce, šoupne vlastně do otroctví. A ten člověk fakt řekne, hele, já na tom makám prostě furt. A je to třeba řeknu, že i když si, jako kdyby řeknu třeba dovolí, jako jec pak řekne, hele, nikdy jsem nebyl u moře, ale jo, z takového už naštvání řekne, hele, a já jedu. Jo, zasloužím si to a to. Tak on je pak u moře a říká, zasloužím si to, jsem dobře, že jsem tady a to, ale on vlastně furt pracuje, jako kdyby řeknu, na těch afirmacích, jo, a to znamená, že stejně si to neužil. Jo, Jako je pořád, jo, vlastně je chycený, v tom procesu pracování. Přes, přes tak, jo, Jsme chycený v určitých jako systémech, který nás jako nepustí, jo. A je zajímavý fakt z tohohle to toho se vymanit. A musím říct, že tak, jak jsem se cítil svobodně, a teď bylo zajímavé, že i jak jsem se z toho vypnul, tak najednou mi vyjeli témata, který bych sám nikdy řekl. Kdyby mi to řeklo i tisíc terapeutů, tak nikomu nedám za pravdu, že jsem s tím měl problém. A to třeba zdávání viny. Jo? A já, jak mi to poprvé jako vyvstalo. A říkám, já si ale vinu nedávám. Jo? A teď jako úplně takový fakt, jako jo. Myslíš, že tomu fakt věříš, jako. A teď najednou mi to ukázalo, už jenom z toho dne, jo, bylo třeba pět odpoledne, a už jenom z toho dne mě to najednou jako rekapitulací hodilo okamžiky. A já úplně na to jsem čuměl, jak uh nevěříc, ne, jako Tomáš, jo, že v podstatě jak je možný, že fakt tu vinu si dávám. Jo? Osvobodil jsem se i od té viny a najednou jsem si i vlastně sám po sobě, a to si troufám říct, co mám všechno za sebou, najednou dovolil přesně žít jinak. V té svobodě jako sám k sobě. A najednou vidím, jaký efekt řetězový to má i pro mý okolí, pro mý děti. Celkově jakoby řeknu, že e, si to užívám, ale opravdu, když bych řekl, v té čistotě toho uživatele, Hmm. Jako, kdyby si říkal, já jsem si tady něco na sobě se pro sebe pozměnil v té realitě, která já. se odehrává. Tím pádem se ta moje realita proměňuje. Protože i když bych ještě zběžně života, co plnu lidí, taky třeba řeší i, jak jsem tady říkal, že se nám narodil třeba ten syn a z té tematiky jako početí, jo, nebo to je, co je pro nás nejstěžnější. Tady před tím záznamem, než abych mohl teda řešit tenhle ten konkrétně záznam, tak je tam hodně zajímavý záznam, já ho nazývám jako záznam pánve. Je to vlastně vyloženě oblast pánve, která už jako z principu je i těžištěm vlastně v životě, uhum. je hodně stěžení. A tam se mi třeba odkrylo v tomhle specifickém záznamu, že musím řešit vztahy. A třeba, když se týká to ženy, tak vztahy vaječníků ke stytký kosti, pak stytký kosti ke vztahu k matce zemi, pak nastavení pánve a nastavení kostrče. Tyhle ty specifické, ty si vždycky rozdělím, řeším ty záznamy jednotlivě a pak je musím jako spojit. Protože jsem zjistil, že my vlastně všichni jsme zakodovaní v té pánvi v nesvobodě. Protože my zase u muže nemáme vajíčníky, my, my to zase máme jako varlata. A už když jsem si to vlastně nakreslil do toho schématu, jako že ty varlata propojil s tou kostí a to propojení i té ženy s tím, když spojím vlastně tu, já to nazývám i takovou tam... Uh, Vychází taková specifická energie, já to nazývám jako, ele, jako elektromagnetický výboj. A je zajímavé, že když se spojí elektromagnetický výboj e, muže a ženy, tak tím vlastně vznikne početí dítěte. Ale je fascinující, že to, tenhle ten elektromagnetický výboj, který by měl fungovat v běžnosti pro naše fyzické tělo, pro běžný i uzdravení, Jo, protože je tam určitá jako síla, jako kdybych to přirovnal jako k síle atomovky. Jo, že to bouchne, proto vlastně z něčeho, co není vidět, se za devět měsíců narodí lidská bytost. Jo. To je prostě tak neuvěřitelná síla energie, jo, kterou ale my máme vlastně zneužitou, protože my, naše tělo to dokáže jenom vůči tomu dítěti. Když si vemeš, jak je to dokonalý, že, že dítě dokáže vyrůst prostě zázrakem v matce, ale ta matka pak řeší takovou kravinou jako po zdravotní stránce. Proč to nedokáže tu sílu uplatnit pro sebe a uzdravit se z toho? Mm. Protože my to máme zakodovaný a právě i od zase od toho negativu vlastně zneužitý tou manipulací. A je zajímavý, že tenhle ten záznam jsem konkrétně i objevil, když jsme byli se synem na operaci, že můj v tomhle manželství jako druhý dítě, jako syn se narodil s roštěpem horního patra a s nevyvinutou spodní čelistí. To tam měl jenom vyloženě člověk, když zmáčku, tak tam měl lek pecku. Jo? A zase, když jsem třeba jeho propil, protože měl odpojovanou tu čelist, čelist mu krásně jakoby dorostla, ta operace proběhla úplně perfektně. Jo, A když jsme šli na zpátek, tak jsme si přivezli domů střevní chřipku jako dárek. Jo? A v, v, přijeli jsme v pondělí, já v úterý jsem si udělal tohle nastavení pípánve a od středy se nám začala projevovat střevní chřipka. A bylo zajímavé, že jak jsem měl propojený, ale to ještě vyloženě upřímně říkám, nemám to v té podobě, jako jsem, vidím, jak by to mělo být, ale nějakým způsobem to na nějaký procenta už probíhalo. Tak jsem ležel a teď jsem prostě cítil, jak to ve mě bublá, že? A teď jsem normálně cítil, jak každý Taky to přilézl. Do všech celá rodina, veď. A cítil jsem, jak každých 10 minut tělo udělá, jako kdyby mi takhle škublo. Jo, a říkal jsem si, co to je. A najednou jsem cháp, uh, sledoval, odkaď to vlastně jde. A šlo to z tý pánve. Jako kdyby mi z ničeho nic. Najednou tělo se snažilo sepnout do toho výboje, abych já právě jako kdyby... Potl... A najednou jsem cítil, že se mi to nekoluje jako... Jako kdyby nejdřív ze začátku jsem... Uh, Cítil, jako, že mi to jde do takové jako chřipky, uh, že se cítím oslabeno z kloubů. A jak se, se začínalo tohleto sepínat, tak jsem cítil, jak najednou z těch kloubů to mizí. A jak mě to vyloženě ten výboj chce udržet jenom ten vir, nebo jakoby ten bacil jenom v těch střevech. Já za 24 hodin neměl nic. Fakt jsem neměl jakoby nic. Cera třeba, z, uh, manželce to šlo taky, jako řeknu, do toho uh, projevu průjmu. Dcera třeba ta zvracela, jo, ta neměla průjem, ale ta i jak byla hubenionka, tak prostě to už jsme mysleli, že veme snad pak po pár dnech jako do nemocnice na to. Ale bylo zajímavé, že uh, i třeba manželka, jak kolik dní to měla a řekne, to je nespravedlivý, jak ty, jak ty seš během 24 hodin z toho venku. Jo, že jsem dokázal jako fungovat a nic mi nebylo. Ale pak jsem nad tím přemýšlel a najednou mi docházel tenhle ten systém vlastně toho konkrétního záznamu. Jak mě vlastně to pomohlo? Jo. A viděl jsem třeba v obraze, že kdyby jsme opravdu fungovali na 100% v té pánvi, jak jsme byli vlastně původně od toho světla sestrojený, tak si troufám říct, že i kdyby člověk byl třeba řeknu prolezlej rakovinou a seplo se to nastavení a fungovalo to, jak by mělo, tak za tři dny v těle nebude mít nic. Mm -hmm. Protože to z toho těla to vlastně jako kdyby ten výboj to zabije, jo? Proto vlastně někdo, i když řeším jako plodnost a tohle, proto vlastně e, i to je taková oblast, jako e, tý pánve, který se věnuje jako dost i skrz to početí a tyhle ty věci. Proto vlastně i když z jiných záznamů jsem aktivoval tu energii, že třeba i ta žena najednou začala cítit, jakoby e, tu energii v tý pánvi, tak třeba pak otěhotnila. Jo? Protože to má vlastně jako kdyby vyplý od té negativní energie. Protože zase má třeba dominanci v matce, proto vlastně ta negativní energie nechtěla, aby rodila děti. Ono no, asi říká spousta lidí, že vlastně pánev je velmi klíčová, je tam spousta emocí. Jo. A jsou tam tyhle ty věci. Tak. I mě samotnému to fascinuje, kolik vlastně jako těch úhlů pohledu vlastně směřuje pak tý k pánvi. To znamená i třeba ta pánev, jo? to jsem zase viděl v obraze, jak ta pánev tam vlastně takhle je. Že to je vlastně něco jako u domu. Vždycky, jak to vidím v tom obraze, co to vlastně jako je, tak se mi líbí, jak to sedí i v té běžnosti života. Hmm. Jako kdyby třeba ten satelit, jo, já to přirovnávám k takovému satelitu, chytá vlastně signál, kumuluje tam energii s tím, že vlastně skrz ten signál ty vidíš vlastně ten pořad v televizi. Ano. Jo, a přesně i ta pánev. Chytá vlastně, kumuluje nějakou energii, Jo, a tam vždycky ze zajímavosti tomu člověku říkám, jak tu pozitivní, která tam, jako řeknu, původně čistě měla být, a pak co ta negativní energie tam místo toho se snažila jako vsunout, aby ti to něco zkazila. A tam je zase fascinující, že pak ty lidi řeknou, přesně tohle v sobě cítím, že tohle bych chtěl, jo, jak oni přesně to vnitřně jako ví, jo, protože ono kolikrát je úsměvný, že já... Vám třeba nic nového neříkám, ale dám tomu třeba jiný názvosloví a hlavně to třeba odstraním, protože fakt jako nefunguje, bohužel nefunguje to, co se třeba říká, že to uvědomění stačí. Nestačí. Prostě nestačí to. Můžeš vědět, co chceš, ale stejně nemáš jako jistotu, že se z toho vlastně jako vypneš. Jo, to je na tom, jako když bych řekl to nejsmutnější, že vlastně bohužel s tím naopak tím vědomím si kolikrát víc ještě ublížíš, protože, jak se říká, blbce netrápí pak nic, jo. Protože když o tom nevíš, tak je to vlastně netrápí. Ale když o tom víš, že máš v sobě něco, co ti brání, si užít něco, tak vlastně ti to přirozeně vnitřně třeba může podporovat i boj, že jo, sám se sebou. Jo, a zvědomuješ si, nebo ještě kort tím, si můžeš vytvářet e, návyk jakoby na to, že seš vlastně tou obětí přesně, jo, protože to vnitřně jako víš, jo? ale člověk, který se třeba Jo, jako kdybych řekl, narodil do toho vězení, no tak to, to vnímá jako pokojíček a, a tím, že nezná nic jinýho, jo, tak se tím vlastně netrápí, je v pohodě. Hmm. Člověče zní to velmi zajímavě a hlavně jednoduše. Jako takhle, ten proces toho nebyl úplně jednoduchý, ale já to třeba osobně, tím, že to je pro mě přirozený vidět takhle ty programy, tak uh, je to opravdu jednoduchý. Až mě to fascinuje, že... Uh, <laughs> že jsme jako na to nepřišli dřív, jo? Nebo, jo? nebo že to nevidíme, jako furt, ale, ale tím, že sám jsem tím procházel jo? a prošel jsem plno jako fázema, tak chápu, protože e, jsem třeba ten princip, jako to si zpracuj, ale má to tak být, jo, třeba máš to daný karmicky a tohle, tak já jsem to říkal taky, jo, proto jako říkám, nemám to těm lidem za zlý, ale mrzí mě, že prostě na tom jsme zůstali jako vysat. Proto pak se říká, je tady nějaká transformace, ale v podstatě přichází to. Jenže to už se, tomu už se musím smát, protože říkám, dobře, a jak dlouho to bude procházet? Bude to přicházet ještě 50 let do té doby, než my umřeme. Nebo 50 životů. No, prostě to, to je furt, ale uh, ale tady příležitost a hlavně klíčovej, uh, nebo není náhoda, proč mi to přišlo i tenhle ten rok, i v souvislosti s tím, že fakt tenhle ten rok vnímám v té velkorysosti. I třeba klientky který byli ať starší, nebo řešil jsem třeba s nima dva roky, jako e, plus minus e, tu plodnost, tak je fascinující, jak tenhle ten rok, jak se mi ozývají, že jsou vlastně těhotní. Jo, protože tam fakt jako za mě nejdominantnější ze strany té pozitivní energie je podporující ta velkorysost. Proto a je zajímavý, že pak e, v, vůbec zkoumat, třeba i při té terapii, e, jestli jsme otevření vůbec přijmout tu velkorysost. Protože tím, že je zase globálně otevřená velkorysost, neznamená to, že ty tu velkorysost vlastně dokážeš využít. Ano. Jo, to je úplně fascinující, jak my třeba se otevíráme. Jo, zase, ty by ses otevíral tomu přijmout ty dary od toho života. To znamená, ty je třeba můžeš i držet, ale furt to neznamená, že je využiješ. Hmm. Ty vlastně popisuješ, eh, pojďme to vypnout, aby se nám život vlastně zapnul. Jo, Trošku jo, to jo, jo, Ale je to určitě, vlastně určitě. Tam. Ta symbolika tam je určitě. No, ale to hodně... Musíme se vypnout, aby jsme žili vlastně v tom svým pravým já. Hodně Což zajímavé. je zajímavé, že pod tím je schovaný strach, že vlastně co jsem já. Jo, Já i sám u sebe jako určitě, když mi to přišlo, tak jsem hned to nevypnul, jakože je super konečně a to. Ne, to byl normálně dvouhodinový proces, kdy jsem seděl u stolu a teďka mám nemám. Jo, Protože ty vzorce Dačitko. právě tím, jak jsem byl třeba řeknu 20 tisíc let v něčem. Tak on, není to sranda, jako z ničeho, jako řeknu symbolicky, 20 tisíc let hodit na něco, v čem ve finále, protože tam je paradox toho, že i v té zátěži já měl vlastně jistotu. Ano. Já věděl, co od toho vlastně můžu Despečí. očekávat, co dělat. Jo? A teď jako skoč do nejistoty, protože tam je fakt důležitý, proto je to, to záznam, kde už je určitě vybudovaný vztah s tou pozitivní energií, která za tebou ale, aby tě dokázala vlastně jako přijmout, tý jako musí skočit do náruče. Jo, jako kdyby měl dítě na stromě a ty musíš, jako kdyby, dát tomu dítěti tu důvěru, aby mělo na to odpoutat se od té větve a skočit, aby ty ho mohl chytit. Jo? Bez tohohle toho, proto ta negativní energie nás často rozhazuje, aby nám v základu dávala nejistotu, aby my jsme se pak učili, hledali jo? a my jsme furt takový, jako řeknu globálně, jako ztracený. Jo, jsou, ale přitom proto se říká všechno máme v sobě, je to pravda ale jako je to tak uzamčený nebo tak nedostaneme se s tou klasickou prací k tomu aby jsme to hlavně využili my se musíme v tom životě začít stávat uživateli ne jako ve škole, že furt se něco jako učíš, připravuješ na něco jo, protože toho nikdy stejně pak nedojdeš jako. Martine, a tohle je úplně vynikající závěr tak jak jsi to teďka z hutnil, všecko s nás tady vypnul, teď se to všechno zaplo, tak já s tím já bych ti rád moc rád jako poděkoval, protože teď já myslím, že moc děkujeme za, za to povídání dneska a taky, jak jsi to teďka tady jako schrnul. Tak fakt děkujeme. Doufám, že na někdy. Kromě toho Bebra. sledujeme tvoji, tvoji stavební práce. Nádomně, jak se to vyvíjí. A doufám, že se uvidíme a, a, příště už budeš hlásit zase nějaké další novinky. A do no velkomace. já už doufám, že jako by řeknu, v tom globálu, jako že tím to končíme, že pak už je tam pak symbolika jako to užívat si, protože když to vemu i po tom, co to mám vyplý, tak opravdu od té doby jsem neřešil, jako kdyby jako kdyby řeknu nějaký negativ jako v sobě, už fakt jenom symbolicky, jako co si mám, kde ještě jakoby doladit, aby to bylo ještě efektivnější, abych si to ještě víc užil. Jo, jo. Jo. Doufejme, že tímto uh, ten proces, že právě ten proces nějaký očisty není nekonečný. Doufejme, že tímto by to mohlo končit a aby jsme byli fakt pak už jenom čistě těma uživatelama. Říká Martin Folda. Moc děkujeme. Měj Děkuji se krásně. a mějte se hezky.